bychom po vás chtěli nějakou radu do života. Radu do života? Ano. Pánové, zůstaňte tu ještě rok, já vám poradím. Já bych chtěl. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Víte, v naší třídě jednu radu do života. Na kameru. Když jste se mě ptali, Neptali. Ale to bylo, no, To je do budoucnosti. Natočíš? Sorry. dělejte všechno pro to, abyste se vyhli stresu. Si vezmu k srdci. Vemte si to k srdci, ale až po maturitě. Oh, baby. Yeah. Be some kind of superstar. 'Cause you got Já nevím, co bych vám měl říct. Já se vám dáří hlavně, ať uděláte vysokou školu, ať se tam dostanete a tam uspějete a jste úspěšní v životě. Takhle. Jo, dobře. Hodně zdraví, štěstí, pohody. Jo, dobře, tak děkuji. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you? Radu do života. Je to složité období, kdy jaksi ta poctivost se jde do pozadí, čestnost, prostě morálka, takže přeji hodně štěstí, ať se vám daří a ať se vám úspěšně daří právě proti těmto nešvárům bojovat. Dobře, děkujeme. Hey mama, this that shit that make you move, mama. Get on the floor and move your booty. Dobrý den, paní Šicová. Dobrý den. Nechcete nám dát naší třídě jednu radu do života? No, pozdravte nás, ať na vás máme nějakou vzpomínku. Na mě určitě budete mít vzpomínku. No to jistě. No a pádě praktičku dlouží 2 měsíce. No tak ty jo. Ale šikovní, uspívavý, pracovitě, ať se vám daří. Děkujeme. No ať nezlobíte. My jsme někdy zlobili, Jiří. Jiří. Svačí, tak ať si po sobě uklízíte. Jo, to jo. Šicu, no. A ať se vám daří. Děkujeme. Yeah. Já už teď budu v kabinetě, takže teď budeš, jo, že oni byli v kabinetě, pak byli tady na tom test. Já vím, já jsem šla tady. Dokument na maturitní večírek. My bychom si jenom po vás chtěli, abyste nám dal nějakou radu do života. Učit se. To je dobré, to je dobré. Ještě jako pouze, jako, to je třeba dělám tak? No, vidíš. Děkujeme. Naschle. Yeah. Thank you. Nás ze čtvrtého ročníku. Ne, běžte, já nemám náladu na vás. Běžte. Zkuste nám něco zkazat aspoň. Běžte pryč. A do čeho to píšete ty otázky? Na kameru. Přímo na kameru? No. Co vám můžu říct? My bychom po vás chtěli jenom nějakou radu do života. Chlapci, pamatujte si, musíte se v životě spoléhat vždycky sami na sebe, ano, a dáli se najít přítel, který vám bude přítelem, tak na něj. Vždycky ale radši na sebe. Nikdo vám v životě nepodá tu pomocnou ruku bez zisku, nebo nezištně. Děkujeme. Někdy ani vlastní. Já třeba věřím spíš cizím než příbuzným. Bohužel. Mohl bych poprosit... Mohl bych poprosit o... Why do good girls like bad guys? Ale Pančelko, dejte nám nějakou radu do života, jako vašim tříletým svěřencům. Já si to promyslím a řeknu vám to na maturitní večer. To je pozdě, spontánně, musíte teď, to bude ve videu. To je těžké. Já si myslím, že to, co jsem vám napsala na ty vaše průpisky,
zpátky, co si vemte do života. Vůbec netuším, co to bylo, ale vem si to. Ale tak si to pořádně přečtěte a vemte si to do života. A možná budete jednou vzpomínat na to období, kdy jste byli tady, jako nejlepší období vašeho života, kdy jste nemuseli nic dělat, neměli jste problémy s ženskýma, kantoři byli na vás hodní v podstatě, že tak hodné nadřízené určitě mít nebudete. A co když dobře? Děkujeme. Děkujeme. Se budete mít jenom dobře. Tak si jich budeme hodně vážit. A budete jenom dobře pro vás. I came, I saw, I kicked some ass. The pain I cause, it makes me laugh. Nohy za to. To ne, to prosím. Jenom jednu větu. Stanke taky zapozoval. Jo, pan Stanke. Jenom nám dejte... Jenom nám dejte jednu radu do života. Dobrý den. To by stačilo. Jo, tak nic. My bychom chtěli, abyste nám dal jako maturantům nějakou radu do života. Jakou radu do života? Tak, jak v té pohádce, že? Ševče, před nikým se neponižuj a nad nikoho se nevyvyšuj, že? No a jinak zlatá střední cesta, že? Všecko ve zdravé míře, pěkně, žádné extrémy. No a jak říkal Lenin, učit se. Zase. Tak jo. No, že on to dělal jinak, víte? Protože manželka myslela, že je u milenky, milenka, že je u manželky a on co? Učil se a učil se. Tak to bylo. Dobře, tak děkujeme. Naschle. No, nějakou radu do života jsem se nám dala. Jako naší třídě, my to budeme pouštět na maturitě. Teda na večírku, jako myslíme. No. Třeba by vám v životě dobře šlapalo. Všem, pokud možno všem, aby to šlapalo. Aha, a šlapalo. Tak doufejme, že jo, no. Dobrý den. Co jste tam? Šéf počítačové sekce. Velká rýma na šéf počítačové sekce Batvoří. Jo, no, Co jdeme? Jdeme asi. Aby nám to šlapalo dobře, no, nebo ještě něco chcete vzkázat? Chce nám dodat ještě jako takové... Jako něco do třídě, třeba, já nevím, jak byste nás... Jak jsme byli? Charakterizu nejradši mám Davida, to se ví. A David je hodný, David že? nepije a je hodný. No, alkoholik si nic neví. Ne, to není pravda, David nepije a je hodný. Povíme si na maturitáku. Všechny ostatní mám ráda, nebudu jmenovat, které, to si nechám pro sebe, aby to nebylo fér vůči ostatní. Nebudu jmenovat. Kromě Davida. Tak to už není. Tak jo. Mějte se hezky. Just give me the cheese, I'll make it smoke it, yo. It'll make me please. Dobrý den, pane Šíp. Dobrý den. My jsme se vás chtěli něco zeptat, než děláme, jak jsem připadl pana Stankyho maturitní video, kdybyste nám odpověděl na jednu otázku, že připadáváme každý učitele, co nás měli, no tam asi vždycky. No a kdybyste nám něco... Posaď se, ať to nemusí dělat, tak jo, klidně si sedí, zavřít dveře, prosím tě, si tě můžu poprosit, o co jde mě, ještě nejde, že jo, řeknu. No, my bychom jenom chtěli, abyste nám dal nějakou radu do života maturantům. Radu? Tak neberte život vážně. Až moc vážně. To je dobré, to je dobré. To mě napadá ve smyslu i maturity, všeho. Když tomu nebudete dávat takové ty strašné priority, tak se vám bude i v životě lepší dařit. Jo? Tak no, teď se právě rozčiluju nad programováním na tu rovni. Neberte život vážně. No ne, opravdu. To zní fakt dobře. Teď už nedoufám, netočíš, jo? Ještě jo. Ne, ne, v pohodě, tak se stříhá všechno. Dobře, dělejte si s tím, co chcete. Věci trošku s nadhledem. Když třeba jsem studoval a chtěl jsem třeba dostat jedničku ze zkoušky, tak jsem zpravidla
mě to nevyšlo. A když jsem si řekl, že jsem mu trošku na to raz, dva, tři, šel jsem s tím nějak takovým nadhledem, tak se mě daleko víc dařilo, než když jsem šel a myslel jsem, že když ten člověk neudělá, takže se boří svět. Tak jsem to nějak myslel. Takže jestli to můžete tak nějak. Jo, určitě. Takže tak nějak. Vy jste která třída? Teď 40. Takže já jsem vás myslím učit. No, na programování. Prváku a ve třeťáku tak v tom prvňáku to nemůžu, za moc